Celá rodinka si vyjela na krásnou dovolenou do přírody. Haló, děti, Lenino, vstávat. Dobře, je za tebou řezník! Žene, ty jsi horší než budík, nejdeš zamáčknout. A pak se diví, že se Merlin po ránu počůrává takhle nás děsit. Pojďme dělat něco smysluplného. Konečně pořádný nápad, Lenino. Pojďme se podívat, co dávají v karimatce. Odleď, ty okřídlené vejce se zobákem, nebo si z tebe udělám omeletu. Ty jeden nelido. Když už letí pták, tak ho aspoň chyť a uvař, ať na dovolené také něco ušetříme, aby bylo pořád utrácení. Je, řekni, že se nezlobíš. Ale Evžene, já se nikdy nezlobím. Pardon, to ty záchvaty vzteku. Měla by se léčit. Neseďme tady tak, můžeme zajít třeba do lesa. Merlin má lesofobii. Díky bohu. Nebo můžeme navštívit muzeum trusu. To nemyslíš vážně, že ne, Lenino? Mají tam více než 26 000 druhů exemplářů a nakonec i ochutnávku. Jo, to je tohle, tam už jsem byl. A nebo je tu ráj slepic. Tam nějak figuruješ, Lenino? Drzá seš, ale rozdíl mezi slepicí a kachnou nepoznáš. To mám po Evženovi. Koukám, že hlavní kachna jste tu vy. Lenino dost, a paní je milá. U mě si jen tak nešplhnete, vy tlusťochu. Kde nic, jde se jíst, mám hlad. Marně vzpomínám, kdy jsi ho naposledy neměl. Jdu rozdělat povodeň těmito 2 vidličkami. Budu s nimi prostě šmrclat o sebe a uvidíme. Za kolik hodin to tak bude? Maršal Malinovský. Teď je čas konečně na kachní polévku. Zaposlouchejte se do zvuku příbory. Asi myslíš přírody? Proč tady mluvíš o kuchyňské výbavě? Je tady prostě krásně. Když zavřu oči, vidím jenom kachny. Když zavřu oči, já vidím tmu. Přestaň to tak rychle srkat, nebo se zadusíš teda, ne, že by mi to vadilo. Bez obav.